Dámy a pánové, dobrý podvečer, moc vás vítám na veřejné debatě kandidátů koalice Hnutí SPD a politické strany Trikolora do Evropského parlamentu. Vítám vás zde v Brně, děkuji kolegům z místní organizací Hnutí SPD a Trikolory za přípravu této akce, za skvělou návštěvnost. Je to důstojná tečka za tou tříměsíční šňůrou těchto debat, protože tato debata tady u vás v Brně je debatou poslední. Bude i trošku netradičně, co se týče průběhu, který vám krátce popíši, s tím, že vás i požádám, protože debatu nahráváme, o stišení vašich mobilních telefonů na úvod. Poté dostane prostor každý z našich čelních kandidátů k pětiminutovému představení, respektive ke sdělení toho, co považuje právě teď ve vztahu k volbám za důležité. A potom, protože vás je tu hodně a za to jsme velice rádi, už bude prostor pro diskuzi. Nebude ani pauza, bude prostě prostor na to ptát se vás, kandidátů, na co, na všechno, co vás zajímá. A já vám tyto kandidáty hned představím. Je to lídr naší společné kandidátky, pan doktor Petr Mách. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. S číslem 2 kandiduje pan doktor Ivan David, současný europoslanec hnutí SPD. Dobrý den. Číslo 3 má paní Zuzana Majerová, předsedkyně politické strany Trikolora. Dobrý den, Zuzko. A kandidátem číslo 5 je zástupce Brna, inženýr Boris Latín. Dobrý den. Dobrý den. Zároveň tady moc vítám paní poslankyni parlamentu České republiky za Brno, za Jižní Moravu, Lucii Šafránkovou, a poprosím jí, aby šla na chvilku k nám a také vám řekla pár slov. Prosím, Lucko. Dobrý den, já jsem moc ráda, že jste přišli na tuhle debatu. Naše kandidáty určitě znáte z televizních debat, ale já si myslím, že je vždycky nejlepší ta debata face to face. Takže dneska je to hlavně o vás, abyste se ptali na věci, které vás zajímají. Dnešní debata tady u nás v Brně je vlastně tou poslední debatou, protože naši kandidáti takto objeli celou republiku a vlastně v pátek a v sobotu už nás čekají ty důležité volby do Evropského parlamentu, kam vás prosím, určitě přijďte. Nyní už ale nebudu zdržovat, samozřejmě pokud byste měli jakékoliv otázky i na mě, jsem vám k dispozici nyní, ale už dávám prostor našim kandidátům Petrovi, Zuzce, Ivanovi a Borisovi. Tak příjemnou debatu. Moc děkuji Lucii Šafránkové za zahájení a za práci, kterou odvádí nejen v této kampani, ale vůbec pro naše hnutí. A poprosil bych o úvodní pětiminutovku lídra kandidátky doktora Petra Macha. Prosím. Já se omlouvám, že nebudu vstávat. Já bych rád z úcty k vám, abych byl líp vidět, vstál, ale byl jsem instruován, že máme takhle kamery přímo takhle proti mému obličeji a že pak by to na těch kamerách nebyl dobrý pohled, takže zůstanu sedět. Vy jste si všimli, že jsem přiběhl za minutu 6, poněkud udýchaný od vlakového nádraží. Říkal jsem si, jistě dobře trefím. Když jsem procházel přes Zelený trh, tak tam byla nějaká skupina mládeže a říkala hele Mach, tak jsem si říkal, zeptám se jich na cestu, ale ne, nakonec jsem si říkal trefím. Trefil jsem. Jsem tady hrozně rád na téhle poslední debatě a mám taky radost, že se ukazuje SPD už jako taková dospělá strana, takže ona má poslankyni tady v Brně, ona má zastupitele. Jediná nevýhoda je, že na té celostátní úrovni je SPD stále v opozici, ale rýsuje se tady taková unikátní šance, kterou nevíme, jestli se povede proměnit nebo nepovede, záleží to konec konců na nás všech, šance, že tak, jak jsme v pobytu opozičním v Evropském parlamentu, tak je šance, že se to změní. A vy asi víte, že na zástupce SPD v Evropském parlamentu, stejně jako na zástupce strany Národní shromáždění Marine Le Penové a další, je takhle v Evropském parlamentu ukazováno, to jsou ti extrémisti, s těma se vůbec nebudeme bavit. A vládne tam veliká koalice eurolidovců, eurosocialistů, která naše názory ignoruje. A hlava nehlava prosazují jeden zákaz, jeden příkaz, jednu regulaci za druhou. A začalo to tak škodit celé ekonomice, už nejenom nám, celé ekonomice Německa, Francie, Nizozemí a tak dále, že lidé se v podstatě rozhodli proti tomu vzbouřit takovou tou civilizovanou cestou. Ve volbách pozorujeme, že ve Francii strana Marine Le Pen vyhraje volby. Svobodná strana Rakouska v Rakousku vyhraje volby. Předpokládám, že to bude i strana pro svobodu Gerta Wilderse v Nizozemí. Ta naše skupina tam velmi posílí.
A my říkáme, my tam jdeme zrušit to, co oni na poslední chvíli narychlo schválili, Green Deal, migrační pakt. Oni si mysleli, že mají teď ještě šanci, než přijde tady ta revolta, to schválit. I proti vlastně už vůli lidí. Ale my se v tom nedáme a my říkáme, jdeme to zrušit. Když nám říká Niedermayer a Nerudová, co to říkáte, to nejde zrušit, tak oni se vlastně vysmívají celé demokracii, jakože co jednou Europarlament schválí, tak už se nesmí vracet. Když jsem jim popisoval, že to klidně udělám přílepkem k něčemu úplně jinému, tak najednou byli zděšeni, že máme plán, jak to jde udělat. Takže jdeme tam, zrušíme Green Deal, zrušíme migrační pakt, ale všimněte si, může se stát, že nás zase přehlasují a že povedou Evropu, celou Evropu k totální zhoubě. Ale proto SPD říká, jo, ale my teda ten migrační pakt nehodláme respektovat. Oni nám vyměří pokuty, když nepřijmeme migranty podle toho migračního paktu a my řekneme, no tak to nás radši pak vylučte. Nebo prostě bezpečnost České republiky je pro nás na prvním místě a nehodláme to takhle akceptovat. Pokud jde o Green Deal, poprosím po 5 minutách, mě zaražte, oni všechno důležité řeknou kolegové, ale řeknu vám, že jedno z těch posledních Green Dealových nařízení, zákaz spalovacích motorů od roku 35, už jim prošlo velmi těsnou většinou, 340-300. Jinými slovy, mnoho z těch, co proto hlasovali, už tam sedět nebude. A mnozí, co tam neměli šanci hlasovat proti, tak už tam budou. Takže my, když to navrhneme to zrušení, tak si troufáme říct, že pro tuhle věc najdeme podporu a budeme pokračovat, budeme chtít rušit systém obchodování s povolenkami a tak dále. A zbytek dopoví určitě další a těším se na tu diskuzi. Tak, přesně jste naplnil čas, za což vám děkuji a předávám... Předávám nyní slovo k jeho 5 minutám panu doktoru Davidovi. Prosím, pane doktore. Já jsem přijel stejným vagonem jako Petr Mach, ale potkali jsme se až tady. Já mám výbornou fyzickou kondici, takže na mapě jsem si našel, že je to 400 metrů, ale nebylo tam napsáno, že směrem vzhůru. Takže se omlouvám za porušení výstrojní kázně. Já si pak to sako obléknu, abych působil, protože když mám už sako, tak má přece jenom určitější tvár, že v mým věku. Takže je to lepší. Pokud se jedná o to, co bych pokládal za nejpodstatnější, tak já se bohužel domnívám, že to není Green Deal. Jo? My se dostáváme do situace, kdy tady před náma stojí spousta obrovských problémů a čekají nás velmi závažné krize. To, co je horší, je hrozba rozšíření válečného konfliktu. Protože pokud k tomu dojde, a bohužel nechci malovat čerta na zeď, ale lecos nasvědčuje tomu, že některým západním zemím, a nemusí být ani mnoho, a nemusí být velké, prostě je napadne, protože válka nemá být svěřována vojákům, prostě je napadne, že si vystřelí nějakou raketu na nějaký důležitý objekt v Rusku a Rusko nebude moci například z prestižních důvodů, anebo protože to vyhodnotí tak, že budou následovat další údery a stejně nakonec prostě k té konfrontaci dojde, tak bude jaksi ten úder opakovat a pak už to může jít ráz na ráz. Já jsem se dneska seznámil s tím, jak dlouho letí ta raketa Sarmat do Paříže. Je to asi 160 sekund, jo, 202 sekund do Británie a asi 800 sekund do Washingtonu. To jsou tak krátké doby, že asi už se s tím nedá vůbec nic dělat. Další věc, která má teda pomalejší dynamiku a je stejně závažná a taky pokládám za možná důležitější než Green Deal, je obrovský tlak na vytvoření totalitního státu, prostě porušení demokracie. Je to tak proto, že ti, kteří nám vládnou proti naší vůli a samozřejmě musí počítat s odporem. Aby k němu nedošlo, aby ho zlomili, pokud se přece nevyskytne, tak se budou snažit narušovat naši
možnost se veřejně vyjadřovat, tak jak nám to zajišťuje Listina práv a svobod, a svobodně bez omezení šířit svoje názory. Samozřejmě, pokud je to v souladu se zákonem. Oni si to chtějí pojistit, takže se snaží vytvořit takzvaný evropský zákon nebo evropský paragraf, který se týká takzvaných nenávistných projevů. No a tam potom samozřejmě půjde o projevy, které budou nesouhlasné, tak budou vnímány jako nenávistné a jejich nenávistné projevy budou samozřejmě tolerovány. Na jejich straně jsou nejenom média, neziskovky, prachy, ale také prokurátoři, část soudců a prostě orgány veřejné moci. Takže budeme bojovat proti přesile a musíme tedy se obrnit statečností, abychom to vydrželi a abychom to zvládli. Já jsem rád, že jsme v opozici, kdyby byl v této koalici, tak bych se styděl. Děkuju. Také děkuji panu doktorovi za úvodní slovo, dokonce ještě měl minutu rezervu. Děkuji za disciplinovanost a předávám slovo Zuzce Majerové, prosím. Tak ještě jednou hezký dobrý den. Já mám k Brnu v celku dost osobní vztah. Než se k tomu dostanu, tak bych ráda řekla, že naše koalice SPD a Trikolora je unikátní právě v tom, že cokoliv řekl Petr, cokoliv řekl Ivan, cokoliv řeknu já, Boris a další, tak se shodujeme. Což ne na všech ostatních kandidátkách jiných stran naleznete. Ale teďka zpátky k vašemu krásnému Brnu. Moje maminka se tady narodila v březnu roku 1939 v Králově Poli. Během druhé světové války rodina utekla do Olomouce, kde jsem se posléze narodila já, takže pro mě Brno je rodiště mé mámy, což je vcelku dost podstatné. Taky jsem v Brně v dospívání měla svého prvního kluka a antikvariát na české, protože jsem studovala dějiny výtvarného umění a architektury, byl ten nejlepší a nejkrásnější antikvariát vůbec v republice, kde opravdu jsem si do své knihovny nakoupila spoustu šperků za stipendium, které jsem buď získala, nebo na brigádách vydělala, tak jsem to proměnila tady u vás v antikvariátu na české za knihy. A do třetice v roce 2009 až 2010 jsem dělala manažerku zahraničního obchodu v Dermakolu, který už teď je nadnárodní společností, protože to koupila Omega, a já se starala o zahraniční obchod, protože Dermakol, jak jistě vy Brňáci víte, nevyrábí pouze kosmetiku pro Českou republiku, ale je jednou z největších výrobních linek na kosmetiku ve střední Evropě, takže vyrábí kosmetiku i pro všechny okolní země, včetně Němců, Rakušáků. Takže na Lešnou jsem jezdila každý den 2 roky, 2009, 2010. Ale jinak Brno je mi blízké taky kulturně a taky tím, že mám ráda tady ten Hantec, mám ráda tu rozmanitost, ať už je to Kamenka, ať už je to centrum Brno. V Brně natrefíte na místa, kde se cítíte, že jste na vesnici a přitom jste přímo v centru. Takže to specifikum Brna jsem vždycky měla ráda, asi to mám z mé maminky. Ale ať se vrátím zpátky k tomu, kvůli čemu tady jsme, a to je mluvit o tom, co prosazujeme, co chceme v Europarlamentu dělat. Bylo tady již řečeno to nejpodstatnější. Musíme zrušit Green Deal, protože ten Green Deal nejen přes elektřinu, přes emisní povolenky, ale vlastně ve všech těch důsledcích likviduje naše hospodářství, náš průmysl, likviduje peněženky nás všech, protože se to projevuje v cenách absolutně všeho. Následně to, co řekl Ivan, a to jako máma dvou synů, potvrzuji do posledního slova, v životě člověka je nejdůležitější život sám.
A my v tom Evropském parlamentu budeme vyvíjet maximální tlak k tomu, aby se opravdu vyvolala ta mírová jednání, o kterých my, SPD i Trikolora, mluvíme již od únoru roku 2022. Nikdy jsme svůj postoj nezměnili. To je další stěžejní. A pak to poslední, které bych řekla, že je v celku dostinosné v tom programu, tak je to ten šílený migrační pakt, který dokonce Fialova vláda za svého předsednictví a prolhaný ministr vnitra pan Rakušan nechali v tom parlamentu, v Evropském parlamentu prosadit, pak se alibisticky, protože máme před volbami, zdrželi. Nicméně zdržet se v Europarlamentu je to též jako souhlasit. A když my jsme neustále poukazovali, že to není žádný migrační pakt, že je to relokační pakt, protože tím, že Francie a Německo už si neví od toho roku 2015 rady s těmi uprchlíky, tak přichází na řadu země východní Evropy, což jsme i my. Všichni omdlévali, když jsem to říkala v těch studiích, a předevčírem francouzský premiér jasně svým voličům a lidem řekl, nebojte se, ten migrační pakt je zařízen tak, že vás se to nikterak nedotkne. Protože díky tomu migračnímu paktu my už nebudeme ti, kam budou proudit. Tentokrát je na řadě ta východní Evropa. A to je přesně to, co my jsme říkali od začátku. A nebudu zdržovat, abych dodržela těch 5 minut. Kluci do mě ještě nekopli, my máme takový signál, že do sebe kopeme. Jemně, že do sebe kopeme, když by někdo mluvil moc dlouho, a nechám to na ty vaše otázky, protože ty budou zcela jistě nejzajímavější a nejdůležitější a aspoň se všichni dozví, jak si stojíme. Díky moc. Já děkuji Zuzaně Majerové a předávám nyní slovo inženýru Borisu Latýnovi na jeho úvodní vystoupení. Prosím. Tak dobrý večer. Já jsem rád, že končím tady to tour na domácím hřišti. Tady se úplně představovat nemusím, ale přesto jsem Boris Latýn, číslo 5 kandidátky za Jihomoravský kraj. Já bych navázal asi na ten migrační pakt. Oni to zkoušeli prosadit pod různými názvy asi tak posledních 10 let. Pamatujeme si Angelu Merkelovou a ty její hesla Wir schaffen das, zvládneme to. Nám se to samozřejmě nelíbilo, rozumným lidem, a skutečně je to pravda s tím francouzským, tady to byl premiérem, co řekl, že cílem tady toho migračního paktu je zamezit, rozdělit migranty do zemí tam, kde ještě nejsou. Takže my je nechceme, my jsme tady tuto věc nezpůsobili a máme za někoho řešit jeho problém. Jo? Francie dlouhodobě drancovala Afriku, drancuje ji dodnes, i když už teda africké země poslední rok ji vyhnali téměř ze všech zemí. Takže ona bude muset řešit nedostatek uranu do svých atomových elektráren, nedostatek niklu. Teďka zřejmě přijde o Novou Kaledonii, jednu ze svých kolonií. A co potom bude, jo? Ona ze všech těchto drancovaček živila i ty migranty, co u nich jsou, a teď si jich potřebuje zbavit. No a představte si, že taková naše kapacita na eurokomisařku Danuše Nerudová řekne, že no ale ten migrační pakt je aspoň něco, předtím nebylo vůbec nic. No tak to je jako když řeknete, no my máme aspoň malou díru, tak nám trochu prší, předtím nepršelo vůbec, že jo. Prostě ta logika je opravdu šílená u některých. Ale nezoufejme, jsou i dobré věci. Asi 7 hodin zpátky byl snad jmenován navržen na post ministerského předsedy Dick Schoof v Holandsku, což je člen strany za svobodu Gerta Wilderse. Geert Wilders vlastně vede stranu našeho typu. Nikdo nemůže o Holandsku říct, že by to byla nějaká
banánová republika, vždycky to byli jedni z nejlepších obchodníků, takže tato země nyní bude kormidlovat část Evropy, nebo přinejmenším sebe, směrem, který se zdá dobrý i nám. Bohužel tam museli dělat hodně ústupků, protože se 150 členného parlamentu mají 37 mandátů, museli se domlouvat s dalšími dvěma subjekty, ale jsou tam nejsilnější. Takový ústupek od nich byl, že Geert Wilders, takový ten známý světlovlasý pán, snad 2,10 metry měřící, že nebude premiérem, tak to se nějak dohodli. Ale mohlo by to pokračovat dobrým směrem. Co k tomu dál? Každý si myslím z nás, pokud vstoupí do Europarlamentu, by se měl držet svého kopyta, něco, čemu rozumí. Takže já jsem IT specialista, řekněme. Chtěl bych proto pracovat na tom, aby Evropská unie a Česká republika hlavně nebyla v IT technologiích zaostalá, protože dneska používáme výhradně americké nebo čínské platformy a svého nemáme vůbec nic. A to je asi tak na úvod všechno. Ještě teda jedna taková věc. Říká se, že Jižní Morava je takový region, kde jsou lidi velmi pohostinní. Já mám bratra vlastně vinaře, má vinný sklépek a udělal pro mě, nebo spíš pro vás, pro voliče, volební vína. Jsou tamhle na boku, tak potom po debatě, kdo má rád víno, vemte si flašku, ale je vás tady docela dost, tak vemte si jednu, jo. Ne, že někdo půjde s batohem. A kdyby náhodou na někoho nevyšlo, tak si vemte, tam je takový můj letáček nový, nikdo ho v Brně nemá, já budu zítra ještě na stánku a víno vám klidně ještě dám. Takže to je na úvod ode mě. Díky. Děkuji panu Borise Latinovi a všem ještě jednou za dodržení času. Jedeme úplně přesně podle harmonogramu a tudíž už bude následovat prostor pro vaše dotazy na naše kandidáty, na špičku koaliční kandidátky SPD a Trikolory. To bude probíhat tak a už vidím prvního člověka, který se hlásí, půjdu za vámi s mikrofonem, abyste byli všichni slyšet a položíte na mikrofon dotaz. Tak. Dobrý den, já budu mít asi trochu nepříjemné otázky. Takže se předem omlouvám. Jinak chtěl bych, abyste odpovídali stručně a jasně. Já vím, že vaši poradci pro komunikaci říkají něco jiného asi, abyste to pokecali a tak. Ale Dobře. Ale jako už jsem na jedné besedě byl a přišlo mi, že se jako to docela snažíte. Takže bych byl opravdu rád, aby to teď tentokrát bylo stručný. První otázky, jako bude toho víc, jestli to nevadí. Jo. No, takhle. První otázky bych jako směřoval na paní Majerovou. Když jsem byl na první besedě, tak jsem tam potkal pána, jmenoval se David Boubot. Určitě ho velice dobře znáte, je na vaší kandidátce číslo 15, jestli se nepletu. A ten pán je, jak bych to řekl, je to, můžu říct, sionista, je to izraelský vlastenec, narodil se v Izraeli, jeho maminka se narodila v Izraeli, říká, že vlastně z její strany jsou předkové až 3000 let zpátky, vlastně, že sahají až ke králi. Já vás můžu ujistit. Až ke králi Davidovi. A mě by zajímalo, je to jednoznačný. Já vás můžu ujistit, že naše odpovědi budou kratší než vaše otázka. Všichni chci položit. A jde o tohle. Jde o tohle. Ještě máte šanci rychle naformulovat otázku a my zkusíme odpovědět. Ještě prosím vás, vy máte nějakou škrabošku, nebo proč nechcete být vidět? Dobře. Tak, je to člověk, pro kterého je Izrael jednoznačně na prvním místě, a proto by mě zajímalo, jestli se to shoduje jakoby s pojetím Trikolory, pro kterou by měla být jako Česká republika na prvním místě. A pak taky jde o to, že Izrael by prostě nebyl bez USA. Nebuďte návodný, řekněte otázku. Dobře. Dobře. Takže jestli by třeba Trikolora neměla v názvu své strany mít ještě něco, jakože je proizraelská vyloženě a tak dále. Jo? Děkuji. Tak
V prvé řadě, Trikolora stejně jako SPD není xenofobní. To znamená, že lidé, kteří sdílí stejný pohled na svět, mohou být součástí naší strany. Když se teď dostaneme teda k tomu, co jste se ptal, David Bohbot, ano, je to člověk, který se v Izraeli narodil, ale 26 let žije v České republice, má svou českou manželku, má děti a má centrum v boji proti terorismu. Jelikož v Izraeli, která je ve válce již několik dekád, opravdu není jiný národ, který by byl víc vyškolen k tomu umět žít ve válce. Je to smutný, ale je to realita. To, jestli je sionista nebo není, to bych přímo neimplikovala. V každém případě, když nastal konflikt, tak se jako člověk, který se tam narodil, jako člověk, jehož máma odtama pochází, přihlásil k tomu a jel s vědomím toho, že může padnout, pomoci své straně konfliktu. Nicméně je to občan České republiky, má českou národnost, má českou ženu, má české děti a je to člověk, který se snaží naše české občany vzdělávat v oblasti bezpečnosti. Toť vše. Víc k tomu nemám. Děkuji za dotaz a pokročíme tady dál. Vidím dvě ruce, takže než jdu dozadu, potom zpět. Tak, prosím. Dobrý večer, prosím vás, já se představím a nemám rád alibionismus. Jmenuji se Milan Zouvar, vidím tady v Brně u každý občanku. A měl bych pár takových postřehů. První. V roce 2003 se lhalo lidem, když se tvrdilo, že Evropská unie má program na to, že budeme do 5 let brát všichni stejný plat. Ono jaksi uplynulo dávno 5 let a pořád se ten stejný plat ne a ne konat v rámci Evropské unie. A sráželi se ty, kteří říkali, že ne. Pak bych měl další takovou připomínku. Když teda mluvíme o elektromobilitě, proč není schopen státy Evropské unie zabezpečit, aby elektřina, kterou budou tankovat do elektromobilu, u stojanů, byla laciná, aby se to lidem vůbec finančně rentovalo zjet na elektromobily. A když má Evropská unie plné ústa pořád ekologie, proč není schopna zasadit se o to, aby průmyslový zboží se vozilo především po železnici? Připadá mi to lacenější a kločejší, šetrnější kvůli životnímu prostředí. A poslední postřeh, když tak pořád mluví o penzích a tak dále, že na ní není, tak místo prodlužování věku do penze by stačila taková maličkost. Prodlužovat zápočťák, když je teď 35 roků, tak řekněme prosím 40 roků zápočťáku odpracovaných, když jste odváděl evidentně peníze na do sociální odvody, že ne, tak nemáte nárok na penzi. To je všechno, děkuji. Děkuji, tak byly to tři. Já s dovolením začnu, vezmu to taky stručně, kdybych na něco z toho zapomněl, tak mi to když tak připomenete. No tak samozřejmě, že regulacemi, zákazy, dotacemi a příkazy se nedá dobrat k prosperitě. Jo? Takže myšlenka, že vstupem do organizace, jejíž podstatou jsou zákazy, příkazy, daně a dotace, se můžeme dobrat k prosperitě a dohnat ty bohatší. To je prostě nesmysl, to nemůže fungovat. Takže proto my říkáme zrušit Green Deal, stejně jako bychom říkali, že chceme rušit další škodlivé příkazy, pokud možno rušit ty přebujelé dotace, které jako nemůžou způsobit prosperitu, když jeden hotel dotaci dostane, druhý ne, jedna tiskárna knížek nebo letáku dotaci dostane, druhá ne. To prostě není systém, který by mohl vést k tomu, že vítězí ty šikovnější, ti, co mají nižší náklady a tak dále. To je systém, ve kterém vítězí ti, co si buď vydindají v lepším případě nebo v horším případě někde uplatí nějakou dotaci. Takže pokud chceme prosperitu, tak vidíme jako zářný příklad něco jiného než EU, Evropské sdružení volného obchodu, Švýcarsko, Island, Norsko, který si navzájem nic nediktujou, který jenom mezi sebou si řeknou, budeme volně obchodovat, zajistíme export, import bez cel i s dalšími částmi světa, mají ho konec konců i s Evropskou unií, takže to je naše vize. A pokud jde o Green Deal, tak já bych řekl, jo, ať si to každý dělá prostě po svém, pokud si nějaká země myslí, že cestou správnou je zakázat si auta, no tak je to jejich štěstí, ať si to dělají. Pokud si nějaká země myslí, že je rozumné dotovat elektroauta, co jim budeme jako my nařizovat, ať si to dělají, ale ať to nikdo nediktuje nám. A
samozřejmě, že oni neumí zajistit levnou elektřinu. Naopak, cílem Green Dealu je ji zdražovat, protože oni si myslí, že to je něco špatného používat elektřinu. Naopak, ještě tím, že dotujou ty elektroauta, firma, která si pořídí flotilu elektroaut, dostane 300 000 dotací na jedno auto. No tak, když pak ty auta se nabíjí, tak to zvyšuje poptávku po elektřině a kvůli tomu my všichni ostatní pak máme vyšší účty za elektřinu. Kvůli emisním povolenkám máme dražší účty za elektřinu. Kvůli takzvaným příspěvkům na obnovitelné zdroje máme dražší elektřinu. Kvůli Evropskou unii nařízeným spotřebním daním z elektřiny máme dražší elektřinu. Takhle bych mohl pokračovat. Takže samozřejmě, že je to všechno jako sociální inženýrství. My jsme těmi pokusnými králíky té Evropské unie, kdy někdo má představu, jak my ostatní máme žít a takhle nám to začne nařizovat. A jde hlava nehlava a je jim jedno, že ekonomika klesá, protože možná, že to tak vlastně chtěli. No a jenom poznámka k důchodovému systému. My jsme zase v tom jako SPD byli osamělí, když ta vláda to schvalovala. Ta vláda neumí jako příliš ekonomicky počítat, jo? Protože oni vidí, že ten důchodový systém mají v nerovnováze, ale ono dalším zvyšováním věku ho prostě nedají do rovnováhy, protože s každým dalším zvyšujícím se rokem je v každé té věkové skupině méně a méně lidí, kteří jsou i zdravotně schopni pracovat. Takže jenom jednoduchý počet, že vynásobí 100 000 lidí v nějakém ročníku nějakou částkou, kterou by ten člověk hypoteticky odvedl, prostě nemůže fungovat. Takže my jsme pro úplně jiné řešení, je to v podstatě blízké tomu, co vy říkáte, my o tom budeme diskutovat, tak teď vám řeknu něco spíš za sebe. Myslím si, že lidé, když tak se mnou můžete polemizovat, jo, ale že studují zbytečně dlouho. Já patřím do ročníku, který chodil na základní školu jenom 8 let a pak se složitě hledalo, co učit v tom 9. ročníku. To mládí se jakoby prodloužilo, ten věk, kdy jsou lidé ve školách, takže už nekončí základku ve 14, ale spíš v 15, někteří v 16. Tím pádem nekončí střední školu v 17, končí v 18 nebo v 19. Někteří ve 20. Jo. A potom vysokou školu. Nemluvě o tom, že vláda dotuje, jako, aby měl pomalu každý druhý bakalářský titul v nějakém měkkém oboru. To znamená, že lidé prostě přichází na ten pracovní trh zbytečně pozdě, mohli by přicházet o rok dříve a tím by se ten systém úplně snadněji vyrovnal. Je prostě hloupost se snažit to vyrovnat tím, že se na lidi, kteří se dostávají do stáří, uvaluje vlastně pokyn dál pracovat, aby se vůbec dožili nějakého věku. Já navážu na Petra, na věci, které jste zmínil v tom, v čem jste, co jste říkal. A mluvil jste v tom množném čísle naprosto samozřejmě v pořádku o tom vstupu do Evropské unie, kdy vlastně to referendum bylo v roce 2003, vstoupili jsme oficiálně v roce 2004, tudíž letos slavíme těch 20 let výročí. Já chci jenom říct, že v té době SPD ani Trikolora neexistovaly. SPD vznikla v roce 2015, Trikolora v roce 2019. V roce 2003, když budu mluvit za sebe, jsem já hlasovala proti tomu vstupu. Nicméně, tak jak to řekl již Petr, pokud by Evropská unie, a už v tom roce 2003 já jsem to vnímala daleko víc jako spolitizovaný projekt, ale kdyby fungovala jako EHS, kdyby opravdu fungovala jako Evropské hospodářské společenství, které pouze spolu, bez jakýchkoliv cel a omezení, provozuje vzájemně obchod, tak by to bylo v pořádku. Jenže z EU se stal politický, ideologický moloch, kterému velí nadnárodní korporace a v důsledku jejich rozhodnutí ti bohatí bohatnou a ti chudší chudnou. A východní Evropa je bohužel zrovna ta jedna z nejchudších. Takže to bych chtěla říct dále, když se pořád ohánějí lidé, kolik zemí je v Evropské unii, a víme, že je jich 27, ale uvědomte si, že v Evropě je dalších 23 států, kteří nejsou součástí
Evropské unie. Takže to není tak, že když se podíváte na tu mapu Evropy, tak všichni jsou v Evropské unii. A je spousta jiných společenství, do kterých my se můžeme, protože ta imploze Evropské unie zevnitř by bylo to nejideálnější řešení. Já vždycky říkám, kdyby skončila Evropská unie dřív než ten zákaz spalovacích motorů, tak budeme všichni spokojeni. Ale my tam jdeme hájit zájmy naší země. A není žádná jiná strana kandidující v současnosti do Evropského parlamentu, která tam jde hájit zájmy České republiky. Mohou to říkat, mohou říkat de facto cokoliv. Víte, jak je takové to naše moravské slibem, nezarmoutíš. Ale s SPD a s Trikolorou máte jistotu, že vždycky mluvíme stejně před volbami, jako i po volbách. Nikdy jsme nezměnili rétoriku, stojíme si za svým. A v tomto jsme naprosto ojedinělí. A nejsme ti, kteří ještě nic nedokázali, kteří se nikam nedostali, tak jako kdysi Věci veřejné. Nejsme jedni z těch, u kterých vůbec nemůžete tušit, jaká změna nastane poté, když se tam náhodou dostanou. A k těm důchodům mám jenom jeden takový malý poznatek. Jednak na sociální politiku a důchodovou reformu je tady vlastně odbornice Lucka Šafránková, která to hájí ve sněmovně, takže klidně vám zodpoví cokoliv dalšího. Ale já jsem v 90. letech žila 6 let v Kanadě. Narodil se mi tam i můj první syn a mně se v celku dost líbil ten systém, který v Kanadě byl, který nebyl absolutně založen na tom, a mně to přijde v rámci spravedlnosti, to nejvíc fér, mně se líbilo to, že tam nikdy neměli stanovenou věkovou hranici. Tam měli pouze stanovený počet odpracovaných let. Takže pokud někdo, a teď si můžeme tu hranici dát 30, 35, 40. Pokud někdo opravdu pracoval po dostudování vysoké školy nebo někdo, kdo má třeba učňovský obor od 20, od 25, tak se to k tomu přidá a pak, pokud dovrší a odpracuje ty léta, tak má mít nárok na to, co on na daních zaplatil své zemi, dostat zpátky do toho důchodu. Ale ta věková hranice, ano, lidský život se prodlužuje, tak jak oni tvrdí. Ta vitalita se prodlužuje možná, ale prodlužuje se i to zdraví? Myslí někdo na to zdraví? To, že žijeme lépe, to, že žijeme déle, ano, žijeme déle, ale žijeme lépe, žijeme zdravěji? Tohle všechno jsou ty otázky, které by se v té celospolečenské diskuzi měly řešit. A ne dávat pevné datumy toho, kdo kdy má jít do důchodu. Já jsem to teď nedávno zmiňovala, moje maminka je ročník 39. Takže ona, protože měla dvě děti, mě a bratra, tak tenkrát při dvou dětech jste šli do důchodu v 53. Já budu mít 53 za rok. Vůbec si to nedovedu představit, jako, co bych, jako, moje maminka byla malířka, takže ona se zabavila, ona konečně dělala to, co jí bavilo, protože se živila jako účetní. Já si to nedovedu představit. Mě baví to, co dělám, mě baví pomáhat lidem, mě baví něco prosadit a udělat pro lidi změnu. Ale myslím si, že ten důchodový systém, nebo to, čemu oni říkají důchodová reforma, je jenom jejich vlastní PR, ale žádnou reformou to není. A to vše. Já bych s dovolením ještě krátce reagoval na tu první část toho dotazu, že někdo v roce 2003 říkal, že budeme mít zanedlouho stejné platy jako Němci třeba. No, ono to jakoby není dost možné, protože tady nejsou ty zdroje toho superzisku. Protože všechny ty velké podniky jsou vlastněny zahraničními firmami, zejména teda ze západní Evropy. A dobře si to dokážete představit třeba na automobilkách. Máme tady spoustu firm, co vyrábí třeba světla do aut, sedačky a tak dále, ale to vyrobí kde kdo. Jo? Ale
ta podstata, to smontování investice do toho auta, to prostě je velice výjimečné a my nejsme vlastníky žádné takovéto firmy, která by vyráběla superzisk. Někdo může říct Škodovka, ale Škodovka je vlastněná tím německým Volkswagenem. To znamená, Volkswagen potřebuje míň světel do aut, na kterých je malá marže, tak prostě řekne českému výrobci, nepotřebujeme propustit 200 lidí. Jo, přestane. Za 2 roky třeba ta potřeba se změní, zadá si to do Turecka, kam chce. Ale ten Volkswagen a tyto firmy jsou prostě jenom v Německu. Nebo voda, vlastní to Francouzi. Jo? Jediný velký podnik, co vlastní Česká republika, je ČES. A ten, jak víte, prodává Čechům energii přes Lipskou burzu za 5násobnou cenu. Takže tady prostě nejsou podmínky z logiky věci, aby jsme měli stejné platy, jako mají Němci. Až tady budeme vlastnit ty zdroje superzisku, jako to je ve srovnatelně velkých zemích Rakousku a Švýcarsku třeba, tak je to možné, ale bohužel všechno skoupili a dnes nám v podstatě dávají jenom ohlodané kosti. Takže ty platy tady z logiky věci nemůžou být tak vysoké, jako u nich. A to je to, co musíme změnit. Tak, děkuji. Tam se někdo hlásil předtím, jdu za vámi. Tak, prosím. Já bych se chtěl zeptat, co říkáte na kauzu Petra Bystroně, jestli to není účelová kauza, aby to poškodilo AFD. A pak ještě bych se chtěl zeptat, jaký je váš názor na Josefa Středulu, proč nedělá nic pro zaměstnance a de facto je tam zbytečný. Děkuji. A poprosím doktora Davida. Tak pokud se jedná o pana Středulu, funkcionáře odborového, tak jeho najdete v seznamu jaksi spolupracovníků, absolventů Aspen institutu, čili podle toho je možné očekávat, jak bude tedy postupovat. Já bych se pak případně vyjádřil k odborům, pokud by to někoho zajímalo, ale pokud se jedná o Petra Bystroně, tak ono, když na někoho hodíte bláto nebo něco jiného a on se pak jaksi očistí a je čistý, tak část toho bláta na něm ulpí a ulpí je na té organizaci, kterou reprezentuje. Takže já jsem se dověděl předevčírem, že orgány, které jaksi prošetřovaly případ pana Bystroně, u kterého se doma našlo zlato a jaksi nějaké peníze a tak dále, tak konstatovali, že veškeré věci, které vlastní, nabyl zákonným způsobem. Jo, jeho rodiče byli stomatologové, jako tehdy se používalo zlato běžně, tak prostě nezjistili vůbec nic. A to jsem si říkal, že když u něj dělají domovní prohlídku, že tam najdou něco, co tam přinesli, ale asi se chovali ku podivu korektně, prostě konstatovali, že je všechno v pořádku. Nicméně ve veřejnosti zůstává ta představa, že to je darebák. Jo? To je jako když jsem narazil kdysi na titulní stránku časopisu v Trafice, kde byl obrázek mě za mřížemi a tam byl pod tím nápis Skončí za mřížemi. Jo, tak jako většina lidí si ten časopis nekoupila, ale věděli, že jsem darebák, to už bylo jako jasný z toho titulku. Vyšel v novinách článek, že jsem byl odsouzen soudem v Šumperku, nebo už se nepamatuju, že jsem zneužil pravomoc nebo něco takového. To bylo všude napsané. Ale potom u odvolacího soudu krajského, když jako konstatovali, že jsem se ničeho nedopustil, tak to už nebylo nikde. Jo, takhle se to prostě dělá. Jo. Co k tomu dál dodat? Pokud se jedná o AFD, tak ta měla až 33% preferencí. Takže prostě oni si řekli, že s tím musí něco dělat, že to si nemůžou nechat líbit. A pokud někdo teda ovládá, jak jsem tady už předtím konstatoval, ty státní orgány, tak zpravidla jsou tam lidé, kteří se neštítí jich využít
A kdyby bylo nejhůř, tak oni využijí jakýchkoliv prostředků, jak jsme viděli na Slovensku. Takže s tím je bohužel třeba počítat a pokud se jedná o pana Kracha, Krahl, tak tam jde o to, že on před nějakou dobou na otázku italského novináře řekl, že ne každý, kdo oblékl uniformu SS, byl špatný člověk. A to je vyjádření, které asi není pěkné, to bylo určené pro německé občany, kde má kdekdo nějakého dědečka či pradědečka, který byl v SS, jo, což je i případ pana Kracha, a oni se s tím těžko vyrovnávají. Ale jako působili a dnes zase působí jaksi divize, například na Ukrajině, kde byly na Ukrajině SS divize, byly divize SS v celé Evropě, víceméně celá Evropa, kromě Čech a Moravy, abych tak řekl, táhla na Rusa s Hitlerem. A byly to pobaltské země, kde dodnes si běžně v obchodě koupíte odznak s hákovým křížem, nikdo se s tím nedělá starosti, kde se dělají pochodňové pochody, pochody k pomníkům jaksi nacistických oficírů a nikdo to neřeší a to je v pořádku, ale v Německu je to tabu, protože Německo bylo donuceno k tomu, aby se nějakým způsobem vyrovnalo se svou minulostí a tímto způsobem se na lidi působilo. Existuje řada zemí a já nebudu žádnou jmenovat, protože všichni víte, o které mluvím, zejména, kde jaksi armády té země vraždili, prováděli genocidu v řadě zemí a nikdo se nad tím nepozastavuje a ti, kteří to prováděli, jsou oslavováni jako hrdinové dodnes. Jsou národní hrdinové. Jo? Prostě na ten hřbitov určitý se chodí klásti věnce k těm, kteří jaksi prováděli genocidu na druhém konci světa v zájmu té velmoci. A nikdo si s tím neláme hlavu. Takže je to různé měřítko, já tím neříkám, nechci tím jaksi oslabovat to, co řekl pan Krach, ale prostě někdo tady vidí smítko v oku někoho a trám v oku vlastním prostě odmítá vidět. Jo? Takže prostě oni se tímto způsobem zbavili konkurence, protože preference AFD klesly na polovinu. Jo, takhle se to dělá. A to si myslím, teda, jestli tomu ještě zasadit do kontextu, že je velmi diskutabilní, jestli klesli na polovinu, protože minimálně v tom bývalém východním Německu AFD vyhrává. A já chci říct jenom, já Petra Bystroně nejen pracovně, ale znám ho i osobně, on se původně narodil i v Olomouci, kde jsem se narodila já, byl na zakládajícím sněmu Trikolory v roce 2019, stejně jako tam tenkrát zdravici poslal Viktor Orbán, ale já spíš chci to zarámovat do toho, jaký vzkaz to má lidem, všem lidem, voličům vlastně vyslat. A za mě je to vlastně to, co to vyvolává, ty otázky ve vašich hlavách, což je to, ten cíl, jestli je všechno v pořádku, je přeci účel vlády, jak likvidovat svou opozici. A jelikož vláda má 2% podpory, už neví, co by, kde by, na rok 25 si chce schválit korespondenční volbu, protože víme, jak to dopadlo v USA nebo v Rakousku, kde korespondenční volbu měli, ale oni taky stejně tak dobře ví, že v rámci té frakce v Evropském parlamentu, kde je SPD, je nebo bylo i AFD. Takže oni ty nitky těch podezření, těch spekulací, těch osočení, bez jasných důkazních materiálů, protože zatím žádné nejsou,
zatím jsou to pouze spekulace, by mohli, tak jak řekl Ivan, ulpět i na nás. Ale já na tom vidím jedno pozitivní, že když se snaží, když na nás nic nemají, protože nic není, a snaží se za každou cenu něco vykonstruovat, ať už skrze AFD, nebo tím, že nás nálepkují jako proruské, tak to znamená, že se bojí. A když se lidé bojí, tak musí vědět, proč se bojí. A já myslím, že se bojí proto, protože ví, že my posilujeme. Takže za mě to je dobrá zpráva a ať se bojí. Protože my si myslím, že jim v těch volbách ukážeme, že nás je daleko víc, než je v těch průzkumech veřejného mínění. A já jsem o tom přesvědčena. Tak, děkuji. Tady máme další tazatele, tak jdu za vámi, kdo chce první. Jo? Tak, dobrý den, já bych vám chtěla hrozně moc poděkovat, že vytváříte vlastně ten protitlak, jo, a že to takhle prostě zvládáte a děkuju vám moc a máte můj hlas. A dál bych, takhle, já bych se chtěla zeptat, co mě zajímá, teď vlastně v Ženevě byla teď 1.6. schválena ta pandemická smlouva WHO, jak jistě víte, teď já jsem to tak jako zjišťovala, má to jít ještě k nějakému projednávání a ještě to asi nebude řešit se v Europarlamentu, ale potom, pokud se to bude vlastně řešit v tom Europarlamentu, tak by se to mělo vlastně řešit i mezi těma členskýma státama, 194 členských států se mi zdá, že tam je. A vím, že vlastně, jak tady jsme měli ten pandemický zákon, jo, tak pan Tomio Okamura ho vlastně obstruoval, že několik hodin, takže takhle by mě prostě zajímalo, pokud to vlastně bude v parlamentu. Já vím, že třeba Slovensko se proti tomu vyjádřilo odmítavě, takže tak, to je moje otázka vlastně, jaký k tomu budete mít postoj, jaký připomínky. Tak. Děkuji moc. Já bych chtěl konstatovat, že jsem četl od těch, kteří se podílejí na vyjednávání toho návrhu, že se předpokládá, že nebude vyjednán dříve než asi za 2 roky, jo? Ale musíme se chovat velmi obezřetně a uvidíme, co bude v tom konečném znění, protože ty návrhy mají často velmi líbivý název a obsah tomu neodpovídá, takže abychom se jaksi potom dozvěděli přesně, o co se tam jedná, tak já bych byl opatrný proto, jaksi abych se vyjadřoval s nějakou a priori nedůvěrou k něčemu, když část toho, o čem se ve veřejnosti hovoří, se jaksi nepotvrzuje zatím. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Pokud se jedná o Evropskou unii, tak zdravotnictví není v kompetenci Evropské unie, ale musím vás ujistit, že oni usilují o to, aby bylo. Bude to velmi obtížné, protože v každé zemi je jiný systém zdravotnictví. Ty jsou vzájemně nekompatibilní do značné míry a těžko je lze nějak jak si uvést na stejného jmenovatele. Jo, takže zatím to je tak, že nevíme, co se zatím skrývá. Jinak Evropská unie má úřady, které, nebo instituce, které se zabývají sledováním chorob, zejména infekčních. Když jaksi si najdete, jaký je obsah jejich činnosti, tak na to, kolik mají zaměstnanců a jak obrovský peníze to stojí, tak kdyby ten úřad neexistoval, tak by si toho nikdo nevšiml. Velmi hezky se k tomu úřadu vyjádřila Kateřina Konečná. To je možná nějaký důvod, proč mě tak nenávidí, protože jsem to potom popularizoval, ten její výrok. Ona řekla,
že je to úřad, který je nesmírně důležitý, ale nikdo o něm neví. Tak, jdu za vámi, pane kolego. Dobrý večer, jmenuji se Vladimír Hinek, já jsem občanem města Brna. Měl bych na vás takové tři základní otázky, malinko bych se vrátil k těm důchodům. Jak by to matematicky nevycházelo, jestliže průměrný věk dožití nás mužů je statisticky dokázán na 74 let, jestliže v 65 odcházím do důchodu podle dnešní doby, dneska odejdu do důchodu, a mám v tom důchodu podle pana Jurečky žít 21,5 roku. Takže matematicky jsem tohleto nezvládl. Řeknu vám, že využil jsem té příležitosti, když tady pan Jurečka byl na Moravském náměstí a tuhle otázku jsem mu položil a povolil jsem mu všechny dostupné prostředky, to znamená kalkulačku, mobil, cokoliv. A můžu vám říct, že přesně jak se smějete vy, se smáli všichni lidi kolem, nedopočítal se a zahájil básničku, kterou má neustále naučenou, že statisticky a tak dál, a že v roce 2050 a tak dál. Tak jsem mu dal druhou otázku, dopadl ještě hůř, takže oznámkování pana Jurečku vás můžu uklidnit za pět. Takže to byl jenom ten dotaz. Takže já se k tomu vrátím, k té myšlence toho důchodu. Pořád se řeší důchody. Dobře, budou odcházet v 70, už jsem to viděl. Dobře, chudáci, dobře. Budou odcházet v 70. Plus 21 je 91. Jako blahopřeju všem, kterým tady se toho dožijí. Jako, jo. Vidím to jako občan, já jsem z vesnice, vidím to jednoduše. Můj malej pětiletej vnuk řekne, a proč teda není víc dětí? Takže proč oni odcházíme do důchodu v 90, ale není pro děti děláno vůbec nic, pro rodiny s dětmi vůbec nic, jako je to naprosto jednoduchý. Tak ať se rodí víc dětí a tím pádem mají všechny důchodové matematiky jako spočítané. Jako, no. Já bych řekl, že vy jste, no tak já vás pak nechám další, týká se důchodu, ještě další otázka. Ne, jinak. Tak já odpovím tady to a můžete pokračovat, jestli vás pan moderátor nechá, ale udeřil jste hřebíček na hlavičku, v tom je ten problém, protože ten důchodový systém, kdyby struktura populace byla stabilní, kdyby se každý rok těch dětí rodilo zhruba stejně, tak žádný důchodový problém není a prostě jede to do nekonečna. Takže to je ten základní problém. K té matematice, on na to pan Jurečka neuměl odpovědět, protože se v tom asi nevyzná, ale samozřejmě jiná věc je, kolik let v průměru bude žít člověk, který odchází do důchodu, což není stejný číslo, kolik let v průměru může očekávat člověk, který se právě narodí. Jinými slovy, ten průměrný věk není věk, ve kterém průměrně umírají ti, co se dožijí důchodového věku, protože někteří lidé umřou, když jim je 0, 1, 2, 3, 40, ale on se v tom nevyzná, on na to neuměl odpovědět. Takže chci říct, že pokud jste se dožil toho důchodového věku, tak v průměru budete žít déle než do 74, což může být pro vás teda radostná zpráva, ale pan Jurečka na to neumí odpovědět. A vláda naopak dělá vlastně všechno pro to, aby se těch dětí rodilo méně, to prostě vidíme, a v tom je zakopaný pes. Takže celý Green Deal, který zdražuje elektřinu, on brání lidem osamostatnit se, když jim je 20 nebo kolik od těch rodin. Celá ta LGBT propaganda jako znejisťuje lidi o tom, jako, jaký mají vůbec pohlaví a orientaci a tak dále. To je jedno k druhému, co vlastně ohrožuje rodinu jako instituci, jako konstrukt, která je základem celé naší společnosti. A je velká škoda, jakože vlastně se to nezmiňuje, protože to je to jádro. Takže já věřím, že SPD tady to zmiňuje to, asi to není, nejsme slyšet v tom tak nahlas, protože slyšíme pořád jenom vládu zvyšovat věk odchodu do důchodu, protože prostě oni si neumějí asi vůbec připustit, v čem je to jádro toho problému. Já k tomu ještě dodám, v rámci té prorodinné politiky Trikolora má i v programu, ne k evropským volbám, to se toho netýká, ale obecně, právě tu mezigenerační solidaritu, která je i o tom, že část daní vy, jako teď nemyslím vy, ale třeba já, Boris, my jak kdyby trošinku lehce mladší, můžeme namísto daní, které odvádíme státu,
tak můžeme věnovat, a to jsme měli zakotveno v programu, můžeme věnovat právě komukoli ze své rodiny, ať už je to maminka, babička, děd, strejda, ale vlastně je to jednak tomu státu odvedeme míň, ale má to ten efekt toho, že funguje ta mezigenerační solidarita, která se nám trošičku z toho života těch posledních zrychlených let, obzvlášť 21. století, vytratila. A k tomu panu Jurečkovi, když jsem tady v Brně, jenom chci říct, vy tady v Brně taky máte svýho černýho Petra. Jurečka je zrovna ode mě z Hané, hold, všude je nějaký ten Joker, když to tak řeknu, no. Bohužel bydlí kousek ode mě. Nic s tím nenadělám, kvůli němu se stěhovat nebudu. Já jenom bychom, děkuju, u téhle otázky, která tady rezonuje, důchody rodiny, krátce poprosím Lucku Šafránkovou, která se tomu věnuje, o krátké vyjádření, pak ještě dáte druhou otázku. Tak já děkuju, já se pokusím to opravdu na maximum shrnout tak do jedné minuty, protože o tomhle bychom mohli diskutovat hodiny a hodiny. Takže ano, je pravda, že v roce 2050 podle prognóz, které nyní jsou, tak bude odcházet do důchodu více lidí, než je nyní. My jsme jednoznačně pro zachování průběžného důchodového systému tak, jak ho známe prakticky dnes. K tomu je důležité právě na maximum podpořit prorodinnou politiku. Protože dneska k čemu dochází? Mladí lidé nemají kde bydlet. Není bydlení pro seniory, není bydlení pro lidi se zdravotním postižením. Takže první věc je potřeba vyřešit otázku dostupného bydlení, které máme v programu. Druhou věcí je, že mladí lidé, tak aby se nebáli mít dítě, protože dneska s touto drahotou, s touto fialovou drahotou, která tady je, tak se bojí mít dítě, že ho neuživí. Takže je tady potřeba jasný, transparentní sociální systém, že v době, kdy budou pečovat o dítě, jim stát pomůže. To znamená, rodičovský příspěvek, porodné navrhujeme zavést na třetí, čtvrté dítě a podobně. My jsme mnoho věcí, nebo ještě třeba vyšší daňové zvýhodnění na děti. To jsou všechno věci, které máme v Poslanecké sněmovně předloženy a snažíme se je co nejrychleji projednat. Bohužel fialová vláda nám to neustále blokuje. Co se týká těch příjmů, toho, že v tom roce 2050 podle těch prognóz má být méně plátců jak příjemců, tak tady je jednoduchá odpověď. Držet inflaci na co nejnižších procentech, reformovat celé ekonomické prostředí, reformovat systém exekucí, protože tady i podle sociologa Daniela Prokopa ročně stát přichází na příjmech kolem 12 miliard korun. Další velice důležitá věc, kde sehnat příjmy, aby ten důchodový systém byl udržitelný, je to částka 300 miliard korun, která je nyní na šedém trhu práce. To číslo jsem se nevymyslela, je to podle pana Jiřího Halberštáta z agentury Manpower Group. Takže my tady říkáme jasně, kde na to vzít, kde ty příjmy jsou a stanovení věku odchodu do důchodu chceme stanovit do ústavy na maximální hranici 65 let. Já jsem se pokusila být maximálně stručná, ale nevím, možná jsem na spoustu věcí ještě zapomněla. Dobře, byste chtěli ještě položit postup. Já moc děkuji paní poslankyni za vyčerpávací odpověď. A teď bych trošku přehodil výuku, vrátil bych se trošičku k té smutné válce, kterou my vedeme. 10 let vedeme ekonomickou válku, teďka 2 roky vedeme válku s Ruskem a oficiálně otevřeně. Z pohledu mého laika se na to dívám velice skepticky a řekl bych, že jestliže se to co nejdříve nezastaví, ty myšlenky Francie, Belgie směřují tak dalece, že už chcou dneska raketami 2000 kilometrů ostřelovat kterékoliv místo v Rusku. Představa, že neříkám, že na Kubě, klidně odkudkoliv z Islandu, vystřelíte nějakou raketu do Ameriky, co by se stalo, kdyby ta raketa jenom, že by se začala naplňovat, jako jo, co by v Americe asi dělali? A oni se diví, že v Rusku se budou bránit a my se nebudeme bránit, my se bránit nebudeme.
my se bránit nebudeme. Takže to, co s čím přišel pan prezident, budeme to eskalovat a zapojíme, ne, že to bude Rusko na to, ale zapojíme do toho ještě třetí státy, to znamená, že jsme se dostali kam? Do třetí světové války. To je začátek třetí světové války. To, že to zjistíme po 10 letech, že to tak bylo, bohužel to už bude hodně pozdě. A jenom to doplním, tu otázku, proč o tom mluvím. Z jediného důvodu, protože mám obavy o sebe, o svůj život, o moje všechnu rodinu, takže jsem měl tento dotaz na, zvýšili jsme na obranu a bezpečnost, ne na válku, na obranu a bezpečnost na 2%, což je 150 miliard ročně. Takže jsem měl dotaz na vedení města Brna, paní primátorku a všechny ostatní radní, co tam byli. Dva dotazy. Kde je v Bystrci, kde bydlím, jediný kterýkoliv protiletadlový, protiatomový, protiraketový, vedeme válku, rakety, drony. Kde je kryt a pro kolik občanů? V klidu vás ubezpečím, všechny, můžete být klidní. Nejenom v Bystrci, v celém Brně není jediný kryt, není jediný kryt pro vás, kam byste se skovali, až poletí ty rakety. No víte co, že oni straší Putinem a co když to fakt udělá, jako jo? Takže není jediný kryt. A druhý dotaz byl, když ty rakety poletí, jak my se to dozvíme, jaké jsou varovné signály? Nikdo neví, nikdo neví, nikdo netuší, ale vedeme válku, válčíme. Nikdo to netuší. No a ten dotaz je, co dělají pobaltské republiky? Už kopou všechno možné, příprava opravdu na velkou válku. Proč se teda, proč, já vím, že to není na vás dotaz, ale zkuste to třeba dál tlumočit. Kdy nás začne naše vláda chránit? Tahle nikdy. Aha, tak to je jednoduchá odpověď. Tahle vláda vás přece nikdy nebude chránit, vidíte, co dělá. Tahle vláda není vláda českého lidu. Proto musí skončit. A čím dříve, tím lépe. Možná teda, já bych vás možná trošku uklidnil, nějaké tři kryty v Brně teda jsou, ale v Bystrci asi teda žádný, ale spíš taková uklidňující informace je, že oni teďka v Americe budou probíhat volby prezidenta a ukázalo se, že vyhrát po druhé pro prezidenta Bidena je důležitější než eskalace na Ukrajině. Jo. Jestli víte, ona se má konat nějaká taková mírová konference v uvozovkách ve Švýcarsku, asi za 14 dnů, a původně tam měl přijet samozřejmě podle plánů západu celý svět. Nepřijede nikdo. Oni tam přijedou, ale takové těžké váhy jako Petr Fiala a podobní premiéři. Odmítla to Čína, že bez Ruska to nemá cenu. Pak ze stejného důvodu Brazílie, Jižní Afrika, Saúdská Arábie. No a nakonec, když Biden viděl, že se mu to takto rozpadá, tak prohlásil, že on tam teda taky nepojede a radši bude doma dělat volební kampaň. Takže to je takové štěstí, že minimálně do těch amerických voleb si myslím, že žádná eskalace další nebude. Konec konců Američané tedy dali povolení na použití jejich zbraní na území toho původního vlastně Ruska, ale jenom pohraničí, jak je ten charkovský směr, to znamená, ten důvod je celkem jasný. Ukrajinci tam teď zkouší dělat nějakou ofenzívu a oni potřebují zasahovat prostě ty zálohy, které posiluje ta ruská armáda, aby ten jejich útok měl nějakou aspoň trochu šanci a oni mohli potom na té pseudokonferenci říkat, podívejte, ještě nám dodejte zbraně, ještě můžeme něco dokázat. Ale ta konference nic nevyřeší, ale je určité signály jsou, že z těch jmenovaných důvodů k té větší eskalaci nedojde a samozřejmě všichni bychom měli pracovat na tom, aby se to deeskalovalo. Chce někdo doplnit, pane Machu? Jo, velmi stručně. Vy víte, že SPD a Trikolora od začátku volají po mírových jednáních. A jestli existuje ještě teda jedna dobrá zpráva, tak najednou ti, co říkali, nikdy nebudeme jednat o míru, dokud se Rusko nestáhne zpátky, tak najednou připouštějí, jo, prezident Pavel, Nerudová a další, jo. Oni najednou hrají, jako kdyby
Oni si protiřečí, to vidí všichni, že jo. Ale oni se za to nestydí, že Černochová, jako ta speciálně, že jo. Oni říkali, dokud se Rusko nestáhne, tak žádný jednání o míru. A najednou začínají samozřejmě připouštět, že se o míru bude jednat. Takže ono dojde na naše slova. To je ale, kampaň, Peťo. Ale, to je jejich kampaň. No ne, oni budou ochotní jednat o míru asi až padne poslední Ukrajinec na Ukrajině a nebude o čem jednat. Oni celou dobu tvrdí, že jednají ve prospěch Ukrajiny, ale oni vlastně opak pravdou, protože ta jejich strategie nemůže vést k ničemu jinému, než že Ukrajině dojdou vojáci a Ukrajina prohraje. Takže oni teď opatrně začínají, ale čím později jim to dojde, tím samozřejmě situace ve světě bude horší, tím hrozí riziko, že se to eskaluje. Takže my jsme proti eskalaci, my jsme pro jednání o míru. Na naše slova dojde a teď je otázka, jestli to bude za týden, za měsíc, za rok, za dva nebo za 10 let. Já vás potěším asi, pokud se jedná o Brno, protože Brno, jaksi z hlediska světové války, je strategicky bezvýznamné, jako. A jaderné zbraně jsou velmi drahé, jo. Takže, a to není legrace. Prostě těch cílů, které jsou připraveny k příslušnému útoku, je řádově několik a záleží na tom, jak to bude bezprostředně vyhodnoceno v průběhu toho konfliktu, pokud začne a já doufám, že k tomu nedojde, ale také někdo říká, že to může vypadat tak, že ti živí budou závidět mrtvým. Jo, čili tady, já jsem skeptik, no. Tady, já vím. Tady není to žádná legrace, ale uvědomte si, že to řídící centrum, které koordinuje útoky na strategická místa v Rusku, je v Holešovicích. Holešovice jsou uprostřed Prahy. Jo, několik teček. A já, jak řekl Ivan, on je skeptik, tak já jsem zase ten optimista. Ale já bych to ráda napasovala do toho celkového rámce, tady ten konflikt, kdy my od samého počátku tvrdíme, to přeci není válka Ruska a Ukrajiny, to je přeci válka Spojených států amerických, za účelem oslabení Ruska a Ukrajina se stala pouhou šachovnicí. A my, bohužel, včetně s touto současnou vládou, včetně toho černého Petra od vás tady odsaď Fialy, ten konflikt jako ti aktivním Mirci Dušíni, ale jako zrovna Mirek Dušín byl v pohodě, to si Fiala nezaslouží, takový přirovnání, tak oni tomu jdou naproti. Oni chtějí být ti nejaktivnější z aktivních. Takže oni vlastně tu naši zem dostávají do situace, že další šachovnici po Ukrajině by klidně mohla být Česká republika. A já bydlím vzdušnou čarou 10 kilometrů od Libavé, kde jsou nejenom ti Ukrajinci, ale kde jsou i ti vojáci NATO. A my víme, jak se nám otřásají baráky. My víme, že tady byli daleko dřív, než se oficiálně řeklo, že tady vlastně jsou. Tady jde o to zastavit vůbec tyto tendence, ale nebudeme si nic nalhávat. My ten tlak můžeme, jak v Europarlamentu, tak výměnou vlády, dělat jakýkoliv. Ale dokud v Americe neskončí volby, tak se stejně nic nestane. A jsou proto dva důvody u obou kandidátů. Z hlediska Trumpa, a já se zatím stojím, kdyby Trump byl prezident v současném volebním období, ten konflikt nikdy ani nezačal. Nikdy. Pokud Trump bude zvolen, ten konflikt bude ukončen. Ale i ten Biden, který ztrácí, tak se musí snažit aspoň být pro ty své voliče v tom finále nějakým způsobem zajímavý, když už sedí v tom sklepě a nejezdí po těch mítinzích. Takže já osobně si myslím, že ten Biden také vystřelí
v rámci toho svého předvolebního PR něco ve smyslu, že ten konflikt on bude chtít takzvaně řešit. Takže já, a jelikož volby ve Spojených státech amerických jsou 3. a 4. listopadu, pokud se nemýlím, tak já osobně si myslím, že k ničemu nedojde, já myslím, že si to přejeme všichni, a to, že Macron a někteří další, včetně této vlády, mají ty své s dovolením vlhké sny o tom, že ta válka by něco vyřešila, no tak všichni, kdo tomu rozumí, přece vědí, že by to byla ta válka poslední. A to nikdo z nás nechce. Tak, děkuji. Vidím několik rukou, tak to vezmeme postupně. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych se chtěl zeptat, jestli byste byli pro vyšší zdanění nadnárodních, teda především amerických vlastně technologických gigantů a dále zahraničních bank, které sice podnikají v České republice, ale ty zisky plynou jinam. Děkuji. A chtěl bych se o odpověď poprosit pana ekonoma Macha. Tak děkuji, pane Machu. Já rozhodně jsem proti tomu, aby si usurpovala právo o těch daních rozhodovat Evropská unie. To je to, co se týká té stránky EU. Pokud se mě ptáte nad rámec, mimochodem, jako to je právě to, po čem, když se to člověk snaží rozklíčovat, volá Danuše Nerudová nějakým způsobem, aby EU získala právo zdaňovat firmy, a ono to nedopadne dobře, jo? Ona může nejdřív si říkat, tak zdaníme jenom něco, jenom Google, jenom Facebook, a dopadlo by to velmi zle, takže nesmí se Evropské unie tady to právo vůbec dát. Pokud bych vám měl odpovídat nad rámec toho, co se týká těch eurovoleb, co bych si jako Mach ekonom myslel, že by Česká republika v téhle věci mohla dělat. Já jsem dlouho bojoval proti takzvaným investičním pobídkám, které naše vlády dlouho dělaly v podobě, že velkým korporacím, který sem přišli, dávali daňové prázdniny. Takže naše firmy a firmičky platili svoji sazbu daně z příjmu právnických osob a tady ty vyvolené korporace platili nula. Takže já jsem vždycky říkal, to je nespravedlivý, tak ať je jedna sazba někde mezi nulou a těma tehdy 19, dneska kolik to je, 21, nebo kam to zvýšila vláda. Takže aby to bylo někde mezi, aby to bylo spravedlivý pro všechny. Tady ta vlastně odporná politika zvýhodňování těch zahraničních, to začalo už tehdy Pithartovou vládou v roce, kdy 91, kdy dali za pár šupů Škodovku Volkswagenu a ještě jim dali daňový prázdniny, aby se jim to vlastně takhle zaplatilo. A pak v tom pokračovala jedna vláda za druhou, prostě bez ohledu na strany a bez ohledu na barvy. A oni tím vlastně strašně pokřivili strukturu české ekonomiky, tak jak o tom mluvil kdo, pan Latinas, jo? Že prostě většina těch firem tady vlastně dneska patří zahraničním vlastníkům. Já jsem pro, aby existovala jedna stejná, spravedlivá sazba daně pro všechny, aby se ta ekonomika nějak nepokřivovala. Takže oni, ti, co mají daňový prázdniny, aby je mít přestali. To znamená, ti, co platí nulu, tak samozřejmě zvýšit na úroveň toho, co platí všichni ostatní. No, protože se jedná o odbornou ekonomickou záležitost, tak se k tomu jako psychiatr taky vyjádřím. Ono je potřeba si uvědomit, že jestliže na jedné straně hovoříme o tom, že je potřeba dodržovat zásadu volného pohybu peněz v Evropské unii, no tak v tom případě musíme přihlížet, jak se volně pohybují z České republiky někam úplně jinam, do daňových rájů, a víme, že některé nadnárodní korporace neplatí daně vůbec. Je samozřejmě otázka, co je vlastně spravedlivé. Jestli si tady nějaká korporace skoupí majetek za peníze, který si někde natiskli, tak je otázka, jestli to je spravedlivé. Jestliže stále méně lidí vlastní stále větší díl
světového bohatství, tak je otázka, protože já když tady slyším o těch důchodech a o všem možným, tak mám pořád pocit, že si tady někdo představuje model budoucnosti jako současnost posunutá do budoucnosti. Ale takhle to není, prostě ty věci se budou dramaticky vyvíjet. Jo, takže vrátím se k tomu. Takže nastane prostě doba, kdy oni budou vlastnit všichni a my nebudeme mít nic a budeme šťastní. Jo, jak řekl jeden z protagonistů tohoto směru uvažování. A k tomu to nepochybně směřuje. Daleko podstatnější, pokud se jedná o daně, není, aby byla rovná sazba. Daleko podstatnější je, aby byly placeny tam, kde jaksi vzniká ten prospěch plynoucí tedy z nějaké podnikatelské činnosti. Kdysi existovala daňová domestikace, to znamená, že kdo tady podnikal, tady musel platit daně. Jo? A samozřejmě někdo má s tím problém, protože firmy mají jaksi často sídlo někde úplně jinde, než kde podnikají, takže se to platí v místě, kde mají sídlo nebo podobně. A to platí uvnitř státu, takže se někdo třeba diví, že firma funguje v Olomouci a daně jakoby se platí v Praze. To zjednodušuju, ale vypadá to tímto způsobem. Takže daleko podstatnější je, aby nedocházelo k takovému obrovskému vývozu kapitálu. Já vím, že každý namítne, že je to těžké, že když oni teda něco vlastní, tak ať si s tím dělají, co chtějí. Já si myslím, že takhle to k tomu nelze přistupovat a že do budoucna je nutné počítat s tím, že má-li populace na Zemi přežít, tak musí dospět k nějaké nové úrovni spravedlnosti. A ta nemůže spočívat v tom, že několik rodin bude vlastnit veškerý majetek a ostatní nebudou mít nic a budou šťastní. Já jenom spíš v praktičtější rovině, vy jste se ptal na to zdanění speciální těch amerických korporací. Ale ono by to bylo dost složité. Jo? Zaprvé, kdybyste to chtěl udělat, tak oni jako by neřekli, dobře, my budeme platit větší daně, jsme moc rádi. Jo? Oni nejsou jako takto hodní. Oni zaprvé by se bránili různými soudy, jo? Teďka Česká republika by třeba prohrála, musela by jim platit ještě navíc nějaké prohrané soudy. Potom tím, že my jsme vlastně na nich dneska už úplně závislí, tak oni by taky mohli říct, zavíráme tenhle podnik, jo, vyházíme všechny lidi, jo, teďka co s tím, že jo, velká nezaměstnanost. A samozřejmě určitá cesta je v tom, aby byl nějaký balans, nějaká rovnováha a aby naši ekonomiku a speciálně teda z mého pohledu informační technologie nebyly výhradně vlastněné americkými firmami. No jo, ale když se tady objeví nějaký opravdový konkurent, jako byl třeba čínský Huawei, tak oni zase dělají různé a jiné tlaky na to, aby ten Huawei byl zakázaný. Takže oni se všemi prostředky brání, aby je někdo zbavil toho superzisku. Samozřejmě bylo by to spravedlivé, ale ta cesta k tomu rozhodně není tak jednoduchá, jako prohlásit, dobrý, teďka mají speciální daně tyhle ty firmy a od zítřka to platí. Byl by chaos. Muselo by se to postupnými kroky a dlouhodobě připravovat. No, oni vládnou, prostě ve světě vládnou nadnárodní korporace, oni vládnou už celá desetiletí, ale je to čím dál výraznější a má to čím dál horší důsledky. No a když vládnou, tak si samozřejmě stanovují pravidla. Takže já jsem tady předtím mluvil o tom, že pokud budeme trvale přijímat tato pravidla, tak několik teček kam asi dospějeme. A když se k tomu teda nejfundovanější v této oblasti, samozřejmě Petr je ekonom, Ivan je psychiatr, tak já si taky dám, Boris je IT, já jsem učila, překládala, ale mám k tomu jedinou doušku, která je naprosto logická. Když budeme mít nízké daně, tak nebudou mít firmy důvod dávat sídla svých
firem do daňových rájů. Já si, takové Irsko je nádherná ukázka toho, jak lze prosperovat, když snížím daně. Protože v tu chvíli těm lidem nestojí za to podvádět anebo svá sídla přemísťovat do jiných zemí takzvaných daňových rájů. To je neodůvodněný optimismus. A to jsem celá já. Tak vidím tamhle další, kdo se hlásí, jdu za vámi. Tak. No. Já jsem měl otázku konkrétně na Petra Macha, jelikož jste zakladatel významné libertariánské strany v České republice a nyní jste součástí SPD. Tak jestli plánujete volit v Europarlamentu spíše libertariánským způsobem nebo konzervativním způsobem a jak moc se vaše politika tedy od té doby změnila? To by mě teda hodně zajímalo. Děkuji. Tak já myslím, že pokud byste sledoval, jak jsem hlasoval, co jsem říkal, co jsem psal v době před 10, před 15, před 20 lety a teď, tak je to stejné. Já když jsem byl do Evropského parlamentu zvolen poprvé, tak jsem říkal, no tak já v tom každém hlasování budu mít takové jednoduché kritérium, když by nějaká věc byla proti svobodě člověka a proti České republice, tak budu hlasovat proti. Tak já si to myslím totéž. A vlastně na všech těch příkladech, o kterých jsme mluvili, migrační pakt. Jako migrační pakt, který říká, někoho, kdo k nám nechce, tak musíte přijmout vy, kdo ho tady nechcete. Jo? Je prostě absurdní, je to podle mě proti zdravému rozumu, proti České republice a samozřejmě proti svobodě českého občana, kdybychom museli platit nějaké výpalné nebo jakkoliv tady místo výpalného ty migranty držet, živit, cokoliv dalšího. Green Deal. No samozřejmě, pokud nám někdo nařizuje, že se tady už nesmí vyrábět anebo dovést od roku 35 auto na spalovací motor, nebo pokud někdo nařizuje, že když se vyrábí elektřina, když se vyrábí cemen, když se vyrábí sklo, když a nově to má platit na budovy, na dopravu, tak musí platit odpustky. No to není nic jiného než daň. Jako, tak Evropská unie teď slavnostně vymyslela novou daň, kterou nazvala emisní povolenky. Mě k tomu ještě jenom napadá, jako, jenom abychom to zdůraznili, jak je to prostě šílená, zlá, a já bych řekl jako nejenom proti svobodě, ale věc proti demokracii. Představte si, že bychom nebyli v EU, nebo že by žádná EU neexistovala a k nám do parlamentu přišel nějaký poslanec a řekl by, tak navrhuju hlasovat, že by se zakázala výroba aut na spalovací motory od roku 35, nebo že bychom uvalili daň nazvanou povolenka na emise, na dopravu, na budovy, no prostě asi by se mu všichni vysmáli, prostě by nic takového nikdy nemohlo být přijato, vždycky by mu řekli, jaký by to mělo dopady na člověka, na průmysl. A z Evropské unie to na nás padá, protože potom ten Fiala nebo Rakušan jedou někam do Bruselu, tam to odmávají a je to hotová věc. Takže já jsem chtěl dokumentovat na pár příkladech, třeba byste vylovil z paměti nějaký další příklad, kdybyste si nebyli jistý, jak by Petr Mach hlasoval, ale prostě já mám tady to vodítko. A my jsme takovým příkladem, kdy Zuzka a Trikolora se spojili s SPD, aby voliči, které ona reprezentuje, kteří si myslí to, co ona, aby byli zastoupeni. A já, když jsem zakládal stranu svobodných v tom roce 2009, zhnusen z toho, že ODS schválila Lisabonskou smlouvu, zvyšovala daně a tak dále, tak já jsem se sice s odřenýma ušima do toho europarlamentu dostal, ale viděl jsem, jak je to strašné úsilí, aby člověk udělal stranu, která pak se prodere do poslanecké sněmovny, to je to nejdůležitější. Takže my jsme prostě spojili síly a dává nám to smysl. SPD má v programu mimo jiné princip vyrovnaného státního rozpočtu, to chceme mít v ústavě. Jsme proti zvyšování daní, tady ta vláda, ty strany dělají prostě pravý opak, jo. V rozporu teda se svými sliby, mimochodem. Takže já mám ty svoje východiska stále stejná, podle nich budu hlasovat, nedovedu si představit. Výhoda je, že ať na mě vytáhne někdo video nebo článek, který jsem napsal před 10, před 20 lety. Já jsem se díval, co jsem publikoval tehdy v roce 2003, 2004, když... Furt stejný. Takže máte jistotu, že budu hájit stále to stejný.
A já k tomu jenom dodám, když Petr vlastně tady tu situaci zmínil, protože my jsme na tom byli podobně, my jsme oba dva úplně v tom základu byli původně členové ODS, ale jak někteří říkají přeběhlíci, no my jsme nešli do zavedených stran. Petr odešel a založil v době nejisté Svobodné. To je úplně něco jiného, než jít do zavedené strany. Já jsem v době sněmovny odešla a založili jsme Trikoloru. Také to nebyla přeci jistota. Nebyli za námi žádní loutkovodiči, žádní mecenáši. Bylo to jenom o naší práci a píli. Takže já vždycky říkám, my jsme nezradili ty strany. Ty strany zradili své voliče. Mimochodem, my jsme a my na jsme zůstali zpátky, my jsme zůstali na svým a neměníme to. My jsme totiž na tom vlastně v tomhle stejně jako vy, protože vy jste taky určitě před 20 lety volili co ČSSD, ODS, nějaký strany, co tehdy existovaly. No taky už jste je pak nemohli volit, proto jste tady, proto jsme tady všichni společně. Takže teď ty normální hodnoty, někdo by to nazval konzervativní hodnoty, tak hájí tady ta naše koalice SPD Trikolora. Ať si to kdo chce nazývá, jak chce, já jsem použil to slovo konzervativní nebo normální, ale ono to je v opozici vůči LGBT propagandě, vůči sociálnímu inženýrství v podobě Green Dealu, kdy někdo nám chce určovat prostě, co smíme dělat, jak máme žít, co máme jíst, čím máme svítit, čím nesmíme jezdit a tak dále. Chtějí přetvořit novýho člověka jako a dát tomu svý ideologii na oltář náš průmysl, naše životy. Takže my se tím migračním paktem, jako co to je za šílenost, přerozdělování celých národů a takhle je dávání někam na nějaká místa, kde prostě ani oni nechtějí být. Takže normální je chránit hranici. To je prostě normální. Takže hájíme tady ty hodnoty, sešli jsme se vlastně tady v jednom sále pod jednou kandidátní listinou, protože chceme žít v nějakém normálním světě. Tak. A to je to naše heslo. A to jsem chtěla jenom dodat, a ty si to řekl, protože to je jedno z ústředních hesel, když vznikla Trikolora, která měla ty tři pilíře, zájmy České republiky na prvním místě, bohatství má vznikat z práce, ne z dotací a dávek, ale to nejstěžejnější pro mě vždycky bylo, bráníme normální svět. A to je přesně, co my děláme. My bráníme ten normální svět. Tak děkuji, tamhle jsem viděl paní, jak se hlásí. Jo, pan doktor, tak, ten má přednost. Já si myslím, že ten normální svět budeme muset obnovit, že už skoro není co bránit, když se člověk rozhlídne. Jo. Tak a já se omlouvám, že tě pořád opravuju. Pak bych tě chtěl opravit ještě v jedné důležité věci, že tady mají černého Petra. Oni mají pohlednou blondýnu, jo. Oni nemají černého Petra tady. Jo. To je taky naše, jo? Aha. No, pravda. Ano, univerzita. Tak Lucie je naše, že jo, ale oni nemůžou za Fialu, jo, jako tak, co pak obyvatelé. Já myslím, že pan David asi za to, myslel že tady někoho já jiného. Já jsem nemyslel Lucie, proboha, ne, že by nebyla pohledná a blondýna, ale jako... Koho jsi myslel? No, tak myslel mladou jsem, a pohlednou. Myslel jsem Danuši samozřejmě, no. Ježíš, já úplně... Přátelé, tak to se omlouvám, já úplně zapomněla, že tahle paní je taky od vás, no to je strašný. Tak. Tak prosím. To si nezasloužíte. Na to, jak je Brno krásný, teda musím říct. Tohle si nezasloužíte. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat. Taky se to jedná o bezpečnost. Vlastně máme tady vlastně příchozí ukrajinský občany. A spousta jich jako slušných pracujou, to je v pořádku, ale chtěla jsem se zeptat, jak budete řešit ty, co třeba páchají trestnou činnost, nejsou odsouzeni, všechno se jim promíjí. Myslím si, že jako občanů problematických tady máme dost, takže se bojím, že ještě vlastně přicházejí další a další. Takže jak to budete pak, jakou máte vizi, nebo jak to budete potom řešit?
Děkuju. Tak ono je to jednoduché. Když říkáme jednání o míru, aby byl mír, aby se ti lidi mohli vrátit tam, kde žijou, tam, kde mají rodiče, tam, kde mají svoje babičky, kde mají svoje domy, aby se prostě vrátili. Na rozdíl od naší vlády, my ale se nám trošku příčí ty slušné, o kterých jste mluvila, vydat ukrajinské vládě vlastně na jistou smrt do nesmyslné války, kdyby ta jejich smrt ani nic nevyřešila. Takže tak, jak teď Ukrajina stupňuje ten tlak, aby jí vedle zbraní a peněz byly dodáni i ty jejich Ukrajinci, tak není se co divit, že se Viktor Orbán staví proti, protože mnoho z těch Ukrajinců, co jsou v Maďarsku, jsou vlastně maďarsky mluvící ukrajinští občané, etniční Maďaři, a oni nechtějí tam bojovat. A ti, co přišli k nám, těch zhruba 100 000 mužů válečního věku, tak ti taky nechtějí bojovat, to by jinak nepřišli. Kdyby chtěli bojovat, tak tam bojujou. Takže nám se příčí tam tady ty lidi vydávat na jistou smrt, ale pokud tady někdo páchá zločiny, tak ať jde. A těch je tady hodně, to jako nějaký případy se medializovaly. Proč by měl ten člověk sedět v naší věznici za naše peníze? Ne, to, tak toho takového člověka jako dejme té ukrajinské vládě. No, já bych ještě to doplnil. Samozřejmě, že tato vláda jim asi určitým způsobem nějak nadržuje, někdo udělá nějaký zločin, ututlá se to. To znamená, to je příklad pro ty další, aha, jeho nepotrestali, tak já budu pokračovat a udělám to drsnějc, že jo. Teďka je nějaký konflikt mezi Čechem, Ukrajincem, Ukrajinec z toho vždycky vyjde vítězně, tak to zase posílí tu agresivitu. Teďka ukrajinské vlajky, co dělají, co mají dělat ukrajinské vlajky pro Boha na našich radnicích? To je zase, jo, my jsme tady doma, my si tady můžeme dělat, co chceme a nám se nic nemůže stát a zase to tu agresivitu zvyšuje, jo. Takže asi takto, musí se... No, nic, samozřejmě, že naše vlajka tam nikde nevlaje. Já nevím, proč zrovna ukrajinské vlajky by tady měly vlát, když ukrajinská válka rozhodně není jediná na světě. Jo? Proč tady nemáme třeba syrské vlajky, kde probíhá 7 let už na severu Sýrie turecká speciální vojenská operace. Kolik tam už zemřelo civilistů. Jo? Takže vlajky, to je taky symbol. Symboly řídí svět. A tady, jestli jste si všimli, radnice Brno střed, nevím, kdo tady je zrovna ve vládní koalici, ODS a tito, tak tam visí vlajka Ukrajiny, České republiky a Izraele. Ale on to prostě je taková nelogika, že už se jim to začíná, jako oni si začínají žrát vlastní ocas. Tak kdo je premiérem státu Izrael? Benjamin Netanyahu. My jsme součástí Evropské unie, a Evropský soud pro lidská práva vydal mezinárodní zatykač na izraelského premiéra. Norsko prohlásilo, že pokud Netanyahu navštíví Norsko, tak ho zatknou. Takže tady vládní koalice Brna střed, tady visí vlajka státu, jejíž premiér je Evropskou unii mezinárodně hledaný zločinec. A tyto nelogizmy my musíme prostě zastavit. Logiku. Hák není asi EU, teda jenom na opravu. Jo, no vy jste hlavně tady na Joštovi. Měli i ten modrožlutý hadr. To je neuvěřitelný. Tak. Já bych jakoby zase nezneúcťoval vlajky nějakými názvy, ale samozřejmě, že to tady nebyla vlajka, to byl evropský prapor, který Česká republika oficiálně podle protokolu... Ale na Joštovi, historická, Zuzana myslí sochu Jošta, no. Že ano, byla... já jsem myslela sochu Jošta a to jsou přece jako na historických nebo uměleckých objektech, nemá vyset nic? Nic? Je to tak. Tak, pán se tady hlásil vepředu, co jsem viděl, prosím. Dva otázky. Proč musela SPD skončit spolupráce s AFD, když nic vážní nespáchali? A druhá otázka, je možný v České republice organizovat takovou protiválečnou demonstraci, jak jsme viděli v Budapešti. Tak děkuju. Pokud je o AFD, my jsme na to trošku odpovídali. Já za sebe samozřejmě fandím AFD, aby co nejvíc uspěla. Zároveň fandím v tom, aby neměla lidi, kteří budou do nějakých novin
různě po Evropě říkat, omlouvat někoho, kdo byl příslušníkem SS. Ta iniciativa, že vyloučíme AFD z té naší frakce, která stejně končí, protože celý Evropský parlament končí, takže to byla symbolika, tak to přiznáváme, že ta iniciativa vyšla od Francouzů, od Marine Le Pen, kde ta zmínka o tom, že jako ne všichni SS museli být špatní, samozřejmě na Francouze působí jako šíleně. Podobně asi jako na mnoho lidí u nás. Prostě SS je za hranou a on to třeba mohl myslet nějak, by se to mohlo omlouvat, ale Marine Le Penová dobře věděla a pak bych řekl, že to věděl dobře i Tomio, že kdyby se tady ten krok neudělal, myslím, distanc s tím, že nebudou v té frakci, tak se s tím setkáváme neustále od novinářů, kteří by nám to neustále předkládali a pořád by říkali, tak co vy na to říkáte, tamhle lídr AFD říká, že vlastně být v SS mohlo být v pohodě a tak dále. Pořád by to říkali. A kdyby kvůli tomu klesly preference naše, že by to nebylo 11%, ale třeba 10%, my bychom přišli o třetí mandát a tak dále, byla by to prostě velká škoda. To stejné v té Francii, kdyby kvůli tady té kauze ta strana Marine Le Penové, Národní shromáždění, zbytečně přišla o hlasy, byla by to škoda. Takže možná někdo řekne, že jsme měli za tu AFD jako víc stát, protože mnoho těch obvinění, posílání tajných služeb na ně, se nám jako příčí jako nespravedlivé a myslíme si, že se Petr Bystroň očistí. Takže šlo tam o tenhle ten výrok s tím členstvím v SS. Neznamená to, že bychom si nepřáli, aby AFD uspěla, ať uspěje a třeba si budou příště dávat pozor, ať neříkají takovéhle věci. A samozřejmě, že oni budou našimi spojenci v rušení migračního paktu a v rušení Green Dealu. Já jenom stručně dodám, Petr to zasadil do toho rámce, ale podstata je, ty frakce, stejně tak jako Evropský parlament, už ukončili svou činnost a až po volbách zasednou znovu. A po těch volbách se ty frakce budou různě doplňovat, rozrůstat a tak dále. A tak, jak mohou v rámci stran lidé skákat, tak i ti Němci, kteří volí AFD, tak třeba na základě toho, co se stalo, ať už je to uměle nafouknutá bublina, vytržení z kontextu, nebo třeba možná realita, já to vůbec nechci hodnotit, protože pana Kracha neznám, ale ti lidé, jejich lidé, občané Německa, rozhodnou, jestli někoho nepošlou, jestli někdo neskočí jiný, jací lidé se tam dostanou. To všechno zjistíme až po volbách a já si myslím, že pak bude důležité jednat. Nejen s nimi, ale i, jak jsem řekla, s Fidesem od Orbána. Já ho mám hrozně ráda, proto to musím tak nějak zmiňovat. Ale ten distanc byl nutný právě proto, že tato vláda tím, jak neví, co si na nás vymyslet, tak dělá přesně tu politiku tonoucí se stébla chytá. A my jsme museli, a ten Tomio musel, zamezit jakýmkoliv spekulacím pro toto vyjádření. Tak pan doktor David ještě. Politika není spravedlivá, protože v politice, bohužel, ať se vám to líbí nebo ne, je často důležitější, jak věci vypadají, než jaké ve skutečnosti jsou, protože lidé je pokládají nebo se domnívají, že jsou takové, jak vypadají. Jo, to je ten zásadní problém. Ta situace je daleko složitější, než jak to tady kolegové nastiňovali. Jo. Já jsem teda byl ve vedení frakce, protože jsem zastupoval českou delegaci, již jsem teda jediným členem, taky tam byl jeden Estonec, jeden Dán, a my jsme v té frakci už na tom byli tak, že frakce, aby mohla existovat, musí mít nejméně 7 národních delegací. My jsme teďka ke konci měli jenom 7 národních delegací. Původně jsme měli 9. Finové odešli po volbách ve Finsku kvůli vnitropolitické situaci a Hovandian byl vyloučen.
A teď, pokud se jedná o AFD, tak vznikla situace, že tři delegace se vyjádřily proto, že AFD má být vyloučena. Tři delegace byly proti tomu, aby AFD byla vyloučena. A pak zbýval David, od kterého se chtělo, aby teda se přiklonil na nějakou stranu. Jo, takhle to je. Jo. A je potřeba, já to říkám takhle zevrubně a v náznacích, aby jako bylo zřejmé, že ty věci jsou složitější. Všechny ty národní delegace vzájemně k sobě nemají stejně blízko. Jo. Ty národní delegace, ty jednotlivé partaje v těch státech mají ještě svoje vlastní specifické zájmy, vázané taky na vnitropolitické zájmy toho, na vnitropolitické zájmy té strany a zahraničně politické zájmy toho státu. Jo, čili teď jde o to, kdo s kým vlastně, kdo má ke komu blízko. Jo. Takže já jsem tu celou záležitost s ohledem na blízkost voleb trval na tom, že třeba ji odročit do vyšetření těch věcí, ale prostě s tím jsem neuspěl, takže jsem podlehl tlaku a nakonec jsem teda souhlasil s tím, aby AFD byla vyloučena. Já to tady říkám prostě proto, aby bylo zřejmé, že ty věci jsou složitější a že nejde jenom o to, jak ty věci se jeví navenek, jo? Taky záleží na těch věcech, které nejsou zvnějšku vidět a které jsou často nesrovnatelně důležitější. Jo? Protože některé ty frakce v naší, nebo některé ty národní delegace v naší frakci, jak si hlasují poněkud jinak než většina ostatních delegací. Jo? Jo? Je potřeba... Ale to v každé té frakci. To v každé té frakci a někde je to ještě složitější, protože v některých frakcích mají více národních delegací, která každá hlasuje jinak. Jo. To je například v lidovecké frakci TOP 09, prostě lidovci a starostové. Oni jsou z ODS spolu, který je v jiné frakci a každý hlasuje úplně jinak, ale jsou spolu, protože to je výhodný. Jo. Takže ta záležitost je složitější. Já bych to viděl tak, že prostě dojde nepochybně k podstatnému přeskupení, ať se nám to líbí nebo ne. To, co já pokládám ze svého hlediska za podstatné, je, abychom byli v takové frakci, která nám umožní podporovat věci, které teda z mého hlediska já pokládám za správné. A to je prospěch většiny občanů České republiky, včetně těch, kteří nás dneska nevolí, protože jsou dobře dezinformováni médií. Tak. Já děkuji panu doktorovi Davidovi za toto vyjádření. Přátelé, bohužel, musím říct opravdu bohužel, protože jste byli skvělé publikum, jsme na konci času, který nám byl vyměřen. Moc děkuji za vaše skvělé dotazy a před úplným koncem poprosím každého z našich kandidátů, tak jako to někdy bývá třeba v obdobných televizních debatách, o takový minutový závěrečný apel, nejenom na vás, ale celkově, co považuji za důležité říci teď, 2-3 dny před volbami. Pane Machu, prosím. Tak třeba se na někoho nedostalo a ještě pár minut, až toto oficiálně skončí, tak tady bude příležitost se někoho z nás ještě dozeptat, stihne se to. My jdeme do finále, mě ještě čeká nějaká debata na Nově a v Českém rozhlase, takže my se budeme snažit ještě kdejaký hlas získat na naší stranu a budeme to pak napínavě sledovat. Tentokrát to nebude napínavé sledování, že by z každého okrsku přicházely ty výsledky. EU to zakázala, bude se to držet v tajnosti a zveřejnit to až kdy? Ve 23 hodin, myslím, v neděli 9. Takže pak se to dozvíme a pak postupně se budeme dívat, jak to dopadlo i v celé té Evropské unii a jestli skutečně budeme mít šanci na to ty věci změnit. Když nepůjdou změnit, my jsme ti, kdo říkají, musíme mít zadní vrátka, chceme, aby lidi měli možnost vyvolat referendum o vystoupení z Evropské unie. Takže prosíme vás o ten hlas, neriskujte ho, že budete hlasovat pro někoho, kdo třeba říká věci podobné, ale pak ten hlas nakonec propadne a přerozdělí si ho Danuše z Piráty a ještě někdo. Takže neriskujte ten váš
hlas. Naložte s ním odpovědně, prosím, volte naší koalici SPD a Trikolora. Děkuju. Děkuji a teď teda Zuzana Majerová. Petr už to tak trochu řekl o mně, známo, že jsem Zuzana dlouhá věta, já mám ráda ty souvětí a mluvím dlouze, byť u politika je vždycky stručnost spíše to dobré. Takže v rámci té minuty, aby to člověk stihl, tak já jsem si to dala do těch třech bodů, protože my jsme to volební číslo, ta koalice SPD Trikolora, volební číslo 3. A ten první bod, který já vnímám jako nejdůležitější, přijďte k volbám. Protože eurohujeři k těm volbám chodí. Oni tu Evropskou unii podporují. Musíme jít k volbám my, protože nikdo jiný, kdo by tam hájil zájmy České republiky, kromě nás, tam není. Za druhé, neriskujte propadení toho hlasu, protože v opozici je spousta stran, které někde oscilují kolem 5%, jistotu nemají, nejsou zavedené, nejsou součástí žádné frakce, na rozdíl od SPD, nemají žádné pevné zázemí. A hlavně nemáte u nich vůbec tu jistotu, co budou říkat po volbách, protože ještě žádnými neprošli. U SPD a Trikolory máte jistotu, že říkáme totéž po celou dobu existence před volbami i po volbách. A za třetí, a to jsou ty body programu, pokud odmítáte Green Deal, migrační pakt, válku, pokud si přejete zachování české koruny, práva veta a posílení suverenity České republiky, pak volte naši koalici SPD a Trikolora, volte trojku. Díky. Děkuji Zuzaně Majerové a poprosím pana doktora Ivana Davida o jeho závěrečné dnešní slovo. Já si zde dovoluji předpokládat, že vyzývat vás, abyste šli k volbám a abyste volili SPD a Trikoloru, by bylo nošení dříví do lesa, ale jako proč nenosit dříví do lesa? Třeba jeho tam nedostatek, ale myslím si, že by bylo dobré si odpovědět na otázku, co může každý udělat. Každý občan, který cítí nebo má pocit spolu zodpovědnosti za to, co se děje v zemi, kde žije. Každý může sám sebe informovat a může ty informace, které pokládá za správné, dále šířit, protože to je to, co nutně potřebujeme. Spousta lidí je přesvědčená, že nebo čekají, co udělají politici. A politici budou konat jenom podle toho, jakou uvidí veřejnou objednávku u lidí. Takže to možná to zní cynicky, ale jakmile prostě politici uvidí, že občané jsou s něčím hluboce nespokojeni, tak rovněž vyjádří nespokojenost, aby si udrželi přízeň těch voličů. Tak to prostě je. Takže pokud budou voliči dobře informováni, tak budou hájit vlastní zájmy, takto informováni, a donutí tím politiky, kteří, to byste se divili, se strašně zajímají o to, co si lidé myslí, donutí politiky k tomu, aby jejich zájmy hájili. Proto se velmi vyplatí šířit informace tak, aby se lidé rozhodovali podle informací, které dostávají, a ty informace byly pravdivé. Omlouvám se, že jsem mluvil tak dlouho, ale toto pokládám za zásadní. Děkuju. Děkuju taktéž a poprosím Borise Latýna na úplný závěr. Tak já samozřejmě dělám i to, co komu záleží na České republice, tak může dělat úplně každý, a to takzvaně ovlivňovat své okolí. Jsou z mého pohledu tři typy lidí. Když vidím, že někdo má podobné názory jako já, to je ta první skupina, tak řeknu, prosím tě, běž tam a ať nepropadne hlas, neházej to nějakému tadyhle
pro co bude mít 2%, ať to nepropadne, hoď to SPD a Trikolora. Pak je druhá skupina lidí, ta je největší, a to jsou ti, kteří se o to nezajímají a nějak na to nemají názor. S těma je dobré si promluvit, něco jim vysvětlit a oni většinou jsou rádi, že se něco dozví, souhlasí a jelikož o tom nemají nějaké ponětí, tak je dost velká pravděpodobnost, že potom budou volit SPD a Trikoloru. No a pak je třetí kategorie a to jsou takový posedlí liberálně demokratičtí aktivisté, které by v životě SPD a Trikoloru nevolili. No tak ty se snažím přesvědčit, aby k volbám vůbec nešli. Dělejte to taky tak. Děkuji. Dámy a pánové, ještě jednou vám moc děkuji za to, že jste přišli, vytvořili jste skvělou atmosféru a o závěrečné slovo teda poprosím ještě Lucii Šafránkovou. Já se moc ještě omlouvám, jenom naposledy. Pro mě je strašně důležité a bylo to tady naše takové heslo, které vzniklo, když tady SPD začínalo a bylo to společně to zvládnem. Já bych moc chtěla poděkovat svým kolegům z SPD Brno, ale i kolegům z Trikolory za to, že od začátku května jsme tady v Brně na náměstí Svobody na našem volebním stánku, každý den se tam střídáme, chodíme se vámi, komunikujeme, za to, že tady pomohli nachystat tuto dnešní debatu. Ze srdce vám všem děkuju, děkuju vám, že jste přišli a budu se těšit na další setkávání s vámi. Mějte hezký večer.